mám správně, já tady nemám komplet. Ale možná, možná je obrovský. Já si tě nemůžu vyměnit. Thank you.
není tam má. Chvíli. Je nula, dobrý, sedím dole. Ale já zklesám teďka na ty příhradské skály a uvidím, jestli nás to nestočí víc k branžeži, když tak by to bylo někde tyhle. A co to tam je, Dneboh nebo nad Dneboh mužský teďka, pojedu přes mužský, ale na kopci se mi nechce přistávat. Krásný barevný.